Ahoj děti! Dneska si prosím otevřete učebnice na straně, která je nadepsaná kruhem, ale tentokrát je vybarvený, takže budeme říkat plný kruh a podíváme se na první cvičení. Otvírám první cvičení a čteme zadání. Počítej, napiš kolečka. Tak, vidím tady mm -hmm. a musím spočítat hříbky. Dva hříbky, jednoho motýla, tři šišky. No a tady jsou, kolik je těch stromů? Čtyři, kolik je kytiček? Pět a tady ty listnaté stromy. Jsou dva. Tak než se do tohohle pustíme, tak si tady otevřeme takhle to cvičení interaktivní a prohlédneme si vždycky tady, kolik je na obrázku těch věcí, a vy mi prstem ukažte, které tečky mám přesunout tady na to volné místo. Takže jsou tady tři šišky, tři tečky. Kde jsou? Tady. Tak, dám chvíli čas. Řekněte mě, co je na obrázku. Čtyři hříbky, nebo čtyři houby. No a které tečky mám vzít? Ukažte. Tohle je moc, tady dole. Čtyři tečky, jdeme dál. No, tohle je lehké. Mhm. Jeden motýl, jedna tečka. pět kytiček, pět teček. No, chvíli počkám. Čtyři stromy jehličnaté. Čtyři tečky. Jsou v lese tyhle. Dvě houby, dvě tečky nebo dva hříbky, jak jsme říkali předtím. Dva stromy listnaté v sadu, dvě tečky. Ju, aha. Tentokrát jenom dvě šišky a dvě tečky. Tři kytičky, tři tečky. Tady dva motýly, dvě tečky a Matý se k nás chválí. Takže prosím, ještě jednou zadání. Počítej, piš kolečka, dva hříbky, dvě Kolečka. Tak teď si přerušte video. Celé cvičení udělejte samostatně. No a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Tak jste to domalovali? Jeden motýl, jedno kolečko a tak dále. Já tady otevřu správné řešení, porovnejte, tři šišky, tři kolečka, čtyři stromy, čtyři kolečka, pět kytiček, pět koleček, dva stromy, dvě kolečka, bezvadný. Takže k počtu předmětů umíme nakreslit odpovídající počet koleček.